Zdravím vás, přátelé. Já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, a já vás vítám u další recenze. Mám tady takový fajnový pití. Je to Kofola. Je to Coca-Cola s kofeinem, s kolou. To jsem prostě ještě Kofola nebo kola, aby to dali kofein. Tak jsem zvědavý, jak to chutná. Tak teďka to jdu ochutnat, tak sledujte. Tak jde tam ta káva cítit, má to takovou hodně fajnovou chuť. Takže za sebe to určitě můžu doporučit, je to hodně dobrý. Lidi, tak se zatím mějte a čus.